Čau lidi, vítám vás doctaj u mýho prvního tutoriálu. A můj první tutoriál je, jak udělat záchod splachovací. Tak, a je takhle, vidíte. Vezmeme trávu. Hodíme to jako sem, spláchnem. Vidíte? No, tak. Teď vám ukážu, jak se to dělá. Třeba taková místa. Budeme potřebovat lepící piston, redstone repeater, redstone torčku, tlačítko, nějaký blok, ne trávu a tak, jenom třeba dřevo, kobl a tak. No, a kýbl vody. No, tak. První uděláme takhle, takhle, ještě jedno. Tak, uděláme si to jako záchodovou bodku. Jo. To takhle. No. A třeba takhle si to vykopu a tak to tady také zavřu. Půjdu dál, no. Klidně i vníž. No a tady si vykupete díru. Kolapseva. Jakou díru. A nesmí být hned jakoby u tadyto. Tak třeba ještě takhle. No a takhle si to vykutáte. Druhé to není moc dobrý, já to je jedno. Jo, a kýbl lávy. Ups. A když se vám stane tohle, tak třeba stone. Já hraju na písmu hrát. Omlouvám se, je to fail, ale nechce se mi hrát Minecraft. Moc jako. A přemýšlím, že udělám to video na Call of Duty. COD s Revgem. Napište do komentářů jo nebo ne. Jestli mám udělat. A přát takhle. Takhle. Uděláme dřevo. Takhle. Takhle. Tak. Prvo takhle. Jo a... Pardon, ceduli. Tak, také si rozdáme lávu. A to musím mít hezky rovný. Jako. Ne takhle. Vidíte. Tak, vyletíme nahoru. Ne. Sem dáme ceduly. No, poletíme nahoru. A třeba, když tady, tak tady. Také dva. Já si dávám hrát takhle, já to nechci mít hlínu třeba. Do toho dáte piston, do toho dáte tohle. Tak, když chcete mít čudlík tady, tak uděláte takhle. A když si to vykutáte, takhle udělá. A když se najdete. A musíte mít takhle. Třeba takhle dálku. Já nemám rád, když se mi to spojí. Uděláte takhle. Obracet signálu. Takhle. A vidíte? Tak sem se dáme la. Vidíte? A tohle se nesmí stát, tak to se dělá taky takhle. Vidíte? A když to chcete mít tady, tak uděláte šup. Tak. A jenom takhle.
do toho dáte čudlík a máte. Také dáte vodu, zmáčknete. Také vám to vlastně jakoby spadne. Ukážu. Tady to vyhážu, jakoby. Šup, pojedu s tím. Spálí se to. A je to. Tak děkuji vám za pozornost. A když je dneska čtvrtek, tak zítra je pátek, sobota a pak neděle. A pak jdeme do školy. Taky se netěším. Vím. Jo. Ten piston. Ps, no. Teď to taky nemám rád. No a třeba si tady to ukryjete, no. Kapista. A! Vidíte? Takhle. No, máte to. Teď to třeba ukryjete takhle. Takhle. Tak. Čau.